Mega Trefa, tradiční hra od Fortuny o jackpot, ten je aktuálně 2 miliony korun. Musíte trefit 6 přesných výsledků z nadstavby, aby se vám lépe typovalo. Mám tady Adama Jánoše. Adame, jak typuješ? Daří se ti jako trefovat výsledky? Tak asi no, se jde nahoru dolů, no. Tak uvidíme, doufejme, že dnes to bude nahoru, aby si poradil správně našim divákům. Bohemka Slovácko, jak to dopadne? Tak já myslím, že Bohemka to zvládne. Se jim celkem daří, takže myslím, že 1-0. Aha. Další zápas ze skupiny o udržení, Opava Dukla. Nechci nikoho podepisovat. Ale Dukla už je skoro ale odepsaná. Dukla už dole, hrajou prostě dobře, na jednu stranu budou hrát tak bez hlavě, si myslím, že na to nebudu tolik myslet, ale myslím, že Opava si to pohlídá a vyhraje 2-1. Pak tady máme Jablonec Baník, to je zápas, který tě samozřejmě hodně zajímá. Tak já doufám, že odčiníme tu prohru 14 dnů dozadu a že nedostaneme bránu a 0-1 vyhrajeme. Mm-hmm. Sparta Liberec. To je těžký, to je těžký. Já myslím, že oba dají góla a myslím, že tam bude remíza 2-2. 2-2. Mladá Boleslav Teplice, to už je formalita po tom zápase 8-0. Těžko říct, že tam nastoupí, no. Za Boleslav, jestli budou někoho šetřit ten další zápas, ale tak když mohla vyhrát Boleslav 8-0, tak požádá teďkon Teplice. Takže 8-0 Teplice. Ne, to ne, ale myslím, že 3-0 bych dal. Na Teplice? Ne, na Boleslav. A Slavia Plzeň, zápas o všechno, zápas o titul. 2 body mezi nimi. Těžký, no. Myslím, že vždycky favorizuju ty domácí až teda na nás. A myslím, že teď to skončí, že Slávě si takhle udrží ten odstup a že vyhraje 2-0. Tak díky za tipy a my vám držíme palce.